Auto ESA, váš spolehlivý autobazar. Představím vám nejprodávanější vozidlo ve střední třídě zahraniční výroby. Je to Ford Focus, který se vyrábí od roku 1999. Za mnou stojí 3 modely. Ten vínový je rok výroby od 2002, uprostřed stříbrný se vyráběl od roku 2005 a krajní ten je modelový rok 2008. Blíže si řekneme o stříbrném modelu 2005, který dneska už je kategorie o 90 000 korun, a to znamená, že je nejdostupnější pro naši klientelu. Má velice příjemné materiály na palubní desce, přehlednou, ergonometricky řešenou přístrojovou desku, v dosahu veškeré ovládací prvky, ať už je to rádio, topení, osvětlení a podobně. Vozidlo je vybaveno velmi dobře pasivními prvky bezpečnosti, má 6 airbagů, má vyhřívané přední okno a velice dobře se ovládá. V roce 2005 dochází k velké změně u motorů Ford, a to tím, že dali do výroby motor 1.6 TDCi, který je řízen Common Railem, který má velmi nízkou spotřebu, která se pohybuje okolo 5 litrů na 100 km. To vytlačilo motory 1.6 benzín, které do té doby byly velmi populární. Ford Focus se vyrábí ve verzích karosérie kombi, sedan a 5dveřový liftback. Je velmi populární, protože má velmi levné náhradní díly, dostupný servis téměř v každém městečku. Je velmi spolehlivý, dobré jízdní vlastnosti, bezpečný pro rodinu a prostorný. Garance původu vozu, garance certifikátu kontroly najetých kilometrů. Auto ESA, váš spolehlivý autobazar. www.autoesa.cz